Zemřelému bratru, biskupu Stanislavovi, poslední službu křesťanské lásky, pohřbít ho a odevzdat Pánu Bohu. Modleme se tedy s důvěrou, ať náš Bůh, který je Bohem živý, vysvobodí našeho bratra Stanislava ze smrti, ať je k němu ve svém soudu milosrdný a odpustí mu jeho provinění. Modleme se, aby Kristus, dobrý pastýř, který dal život za své otce, našeho bratra Stanislava s Bohem smířil a dovedl do věčné radosti. Kéž ho Bůh přijme mezi své vyvolené a smrtelné tělo, které pochováváme, ať jednou slavně